rozhledny Rumburák zmíněnou ve třetím díle můžeme vidět ruiny hradu Zornštejna. Hrad byl postaven ve druhé čtvrtině 14. století, částečně jako předsunuté opevnění hradu Býtova, a tedy jako královský. Název údajně pochází z němčiny a volně se překládá jako skála hněvu. Za první vstupní bránou se dostaneme na cestu vedoucí podél předsunutého opevnění z posledních stavebních fází hradu. Na této cestě si řekněme, že existují hypotézy, že hrad nezaložil přímo král, ale byl založen býtovský myslíc Tenburka na jeho pokyn. To však nemění nic na faktu, že byl Zornštejn roku 1343 v péči Lichtenburků. Roku 1363 byl rozšiřován a upravován. V lichtenburských majetcích hrad přečkal i období husitských bouří, kdy byl husity neúspěšně dobýván a následně byl opětně upravován a rozšiřován. V prostoru mezi druhou a třetí bránou si řekněme, že Hynek z Lichtenburka však v roce 1463 zahájil vzpouru proti králi Jiřímu z Poděbrad a ten jej následně roku 1464 jako rušitele zemského míru na Zornštejně oblehl. Hned za třetí bránou nalezneme cisternu zachytávající dešťovou vodu z hradu. Třetí brána a vnější hradby jsou přímo napojeny na vnitřní budovu nazývanou kasárna. Do této budovy se podíváme za chvíli. Kasárna nemá příliš silné zdivo a je přímo spojena s vnější plášťovou zdí celého hradu. K historii hradu dodám, že Hynkova vzpoura se přesunula i nad rámec českých zemí a za Hynka orodoval i sám papež Pius II. Samozřejmě, že ne u českého kališnického krále, ale u olomouckého biskupa Tase Černohorského z Boskovic. Celkově se za třetí bránou otevírá nevelké nádvoří, které bylo přístupné další, a tedy čtvrtou bránou. Nutno zmínit, že stále se ještě nepohybujeme v prostoru nejstarší části hradu. A toto nádvoří vzniklo až při jedné z mnoha přestaveb. Teď vstupme do budovy kasárny. Zde je patrné, že se jednalo nejméně o třípatrovou budovu a pravděpodobně zde bylo ještě čtvrté dřevěné patro. Jedna z hradních pověstí vypráví o dvou dámách, které za válečného obléhání chtěly prchnout z hradu tajnou chodbou do Vranova. Tam ale nikdy nedošly a tak v podzemí bloudí dodnes. Pokračujeme však v další prohlídce hradu v jeho starších částech. Nyní se nacházíme na horním nádvoří, odkud byly přístupné všechny hlavní budovy hradu, včetně paláce a obranné věže. Tu věž již dnes neuvidíme, protože byla zbourána při jedné z přestaveb a na jejím místě vyrostla zcela jiná budova. Prohlédněme si teď jednotlivé zbytky budov a povšimněme si i spola zasypaných oken, které naznačují přítomnost dalšího patra. To je skryto pod zemí a je tak zřejmé, že hrad v tuto chvíli není ještě zcela vykopán z letitých nánosů. Určovat přesný způsob užívání jednotlivých budov si netroufám, a tak vám během prohlídky na horním nádvoří dopovím, jak to vlastně se vzpupným Hynkem Lichtenburským dopadlo. Velmi dlouhé obléhání, které vedly na královské straně hejtman Oldřich Mládenec z Miličína a na Hynkově straně rytíř Jan Šarovec, se protáhlo až do roku 1465.
Tehdy se posádka hradu po téměř 11 měsících obléhání vzdala. Patrně jim došly zásoby, a tak jim vlastně nic jiného ani nezbylo. Stopy po tomto dlouhém dobývání nalezneme na výšině jižně od zhrouceniny Zornštejna, zhruba v místech, kde se nachází kamenná bašta. Hynek Lichtenburský o hrad samozřejmě přišel a novým majitelem hradu se stal Jindřich Krajíř z Krajku. V 80. letech minulého století, když jsem zde trampoval a hrad byl volně přístupný, bylo možné přespat i ve sklepení, která jsou však dnes již zavřená. Přesuňme se teď k brance vedoucí z horního nádvoří. Zde si povšimněme informační cedule s vyobrazením hradu, abyste měli představu, jak asi hrad vypadal v době své největší slávy. Není zde však zachyceno ještě předsunuté opevnění, kam se za chvíli vydáme. Brankou jsme vstoupili do poměrně úzkého prostoru mezi hradem a hradbou. Vydejme se podél nejstarší cornštejnské části hradu směrem k samostatnému předsunutému opevnění. Cesta se ještě více zužuje až na šířku jednoho chlapa. Z tohoto úzkého prostoru vede také můstek do předsunutého opevnění. Před vstupem na můstek se podívejme ještě do jednoho z palácových prostorů. Tento prostor bývá také označován jako kaple. Nevím. Myslím si, že jako kaple by mohla sloužit jiná prostora, přístupná z horního nádvoří, ale přijít se o tom rozhodně s nikým nebudu. Jisté však je, že i tato palácová budova měla několik patér a její nejvyšší stěna sloužila ani ne tak jako věž, ale jako štítová stěna v době před výstavbou předsunutého opevnění. Dnes je z této prostory i velmi dobrý výhled na jednu z obranných bašt, střežících přístupovou cestu od Býtova a také na část Vranovské vodní nádrže. Vstoupíme na můstek a přejdeme do samostatně opevněné předsunuté části obranných zařízení hradu. Zatímco budeme postupovat dále, vypovím vám zbytek cornštejnské historie. Jindřichův syn, Wolfgang Krajíř, nechal hrad nedlouho po roce 1470 celkově přestavět, upravit a rozšířit. Dalších stavebních úprav se hrad dočkal počátkem 16. století, kdy do obranné soustavy byla začleněna i část bývalého opevnění královského vojska a na jeho místě vyrostla právě ta uvedená kamenná bašta. Tu můžete navštívit samostatně při návštěvě hradu, je však mimo prohlídkovou trasu. Posledních stavebních úprav se hrad dočkal v roce 1542, kdy byl již opět v držení Lichtenburků. Naposledy je Zornštejn uváděn v roce 1580, kdy býtovské zboží získal Wolf Strain ze Švarcavy. Další majitele hrad již střídal společně s hradem Býtovem,
jen jako součást býtovského panství. Na hradě se také natáčelo několik filmových pohádek a filmů. Například uvedu Nebojsu, Císaře a Tambora a jiné. Teď přejdeme na zbytek další obranné bašty. O hradu se také uvádí drb, že v období protektorátu se na hradě usadila Liga německých dívek. Někoho z místních napadlo mladé nacistky vystrašit a tak na štítovou stěnu hradu promítal postavu Bílé paní. Je-li to pravda či nikoliv, dnes nemůžu s jistotou říci, neboť toho šikulu prý nikdy gestapo nevypátralo. Teď se podívejme směrem, kde stojí samostatná kamenná bašta, kterou však v tuto dobu není z hradu vůbec vidět. Tato vyhlídka poskytuje dobrý výhled opět na údolí Vranovské přehrady, hrad a také štítovou stěnu. Právě na ní byla promítána Bílá paní. Od předsunutého opevnění se musíme opět vydat úzkým koridorem kolem nejstarších částí hradu, tedy nad prostorem mezi druhou a třetí bránou. Dle mého názoru se v tomto prostoru nacházel jen obranný ochos u hradby, a to ještě jen v raných dobách hradu. Z prolomené zdi se podívejme na kasárnu a nádvoří mezi třetí a čtvrtou bránou. Teď ještě nahlédneme do bývalé budovy mně neznámého využití a pod západní věží nejstarší části hradu projdeme úzkou cestičkou na nádvoří u kasárny. Ještě jednou si projdeme prostor mezi třetí a druhou bránou, kde jsou velmi dobře patrné rozměry samostatného předsunutého opevnění, které bylo dostavěno v nejmladších stavebních fázích hradu. Zde také ukončíme prohlídku tohoto kdysi významného hradu. Pohledem od rozhledny Rumburak, kterým jsme začínali prohlídku hradu, se rozloučíme s Zornštejnem a přesuneme se do jiné části republiky. Z Moravy jsme se přenesli až na rozmezí Středočeského a Ústeckého kraje, do okresu Louny. Zde se pokusíme najít místo, kde stával nevelký hrad Šprimberk. Lokalitu nalezneme asi kilometr východně od Bílence na okrese Louny, zhruba 4 kilometry od Jesenice na Rakovnicku. Název hradu se vyvinul údajně z němčiny, ve které by původní jméno Šprimberk mělo mít význam asi jako pramen pod kopcem. Pokud se mýlím, tak upozorňuji, že německy neumím a mám tuto informaci jen z doslechu. Velmi skromné zbytky hrádku se nacházejí na západním svahu Vlčího kopce. Jak prokázaly teprve nedávné průzkumy, hrad byl stavěn takzvaně na sucho, a tedy bez použití malty. Zakladatelem hradu byl jistý Bohuněk, který byl příbuzným Bohuslava ze Šanova,
Není ale známo, jaké predikace užíval. Některé prameny uvádějí šprimberskou predikaci, některé šanovskou. Hrad byl vystavěn pravděpodobně kolem roku 1360, a tak si ho Bohuněk moc neužil, protože roku 1370 zemřel. Další majitelé Šprimberka se vytrácejí v průběhu husitských bouří. Jisté je, že teprve roku 1464 je majitelem uváděn Jan mladší z Janovic, který hrad prodává Jiřímu z Doupova a zanedlouho byl připojen k panství na Petrohradu, kam se za chvíli podíváme. Dnes v místě nalezneme jen stopy původních valových částí fortifikačních zařízení a celá plocha hradu je značně nepřehledná, neboť se nachází na několika výškových úrovních. Soudím, že část hradu stávala i výše na skále. Zbytky hradu prý byly použity ke stavbě mostu přes Bílenecký potok, který bývá někdy nazýván i Chotěšovským. Kousek před mostem, asi 300 metrů ve směru od Bílence, je tak odbočka ze silnice vpravo, která kolem mostu vede až k místu, kde kdysi stával hrad. Přesunuli jsme se asi 3 km jihozápadním směrem od Šprimberka na Petršpurk. Při výstupu na hrad spatříme nejprve altán a také stavbu kaple Všech svatých, kterou nechal vystavět roku 1652 Heřman Černín z Chudenic. Z míst, kde jsou dnes jen základy bývalé hradní věže, se můžeme rozhlédnout po okolí. Na katastru Petrohradu učinili archeologové nálezy, které prokázaly přítomnost keltského obyvatelstva na přelomu 6. a 5. století před naším letopočtem a také v období 2. století před Kristem. Hrad Petršpurk byl založen patrně Petrem z Janovic někdy ve 3. čtvrtině 14. století. Některé z pramenů však uvádějí jako zakladatele již pány z Vrtby, kteří hrad měli založit již v polovině tohoto století. V rodu Petra z Janovic zůstal hrad až do roku 1483, kdy jej Jenec III. Z Janovic prodal Burianovi z Gutštejna. Gutštejnským zůstal hrad s výjimkou let 1509 a 1510, kdy hrad držel král Vladislav II. Až do roku 1554, kdy zemřel Viktorín z Gutštejna a jeho dcera se o Viktorinovy majetky podělila s jeho sestrami. Zikuna z Gutštejna tak mohla Petrohrad přinést věnem svému manželovi Jaroslavu Lipštejnskému z Kolovrat. Pravděpodobně z důvodu požáru hradu však Lipštejnský začal po roce 1559 stavět zámek v Podhradí a o hrad ztratil zájem. Částečné oživení hradu přinesl až Heřman Černín z Chudenic, další z majitelů Petrohradu, který v prostoru hradu u základů původní věže nechal vystavět dříve uvedenou kapli. Nevelké zbytky původního hradu, které zbyly z původního paláce, se nachází jen o pár metrů výše nad označníkem. V praktické podobě zde zůstala zachována část rohu zdi budovy a několik menších zídek. Další výhledy můžete učinit z plošinky na vrcholu z Říceniny, kam vedou pofiderní schůdky bez zábradlí, tak bejte zvýšené bezpečnosti.
O rozkol zbytků hradu se postarali hledači pokladů, kteří věřili, že v hradu je ukryt templářský poklad, a tak najdeme jen velmi sporé zbytky zdiva. I Petršpurk má svou pověst o pokladu. Ten zdejší má hlídat slepá šlechtična, která před svým skonem nechala své cennosti zamknout do skály a klíč vhodila se zlatým křížem do studánky pod hradem, které se od té doby říkalo Křížová. Studánka ale již patrně zanikla, a tak poklad nikdy nikdo nenajde. Na pomyslné mapě jsme se přesunuli asi 15 km severně od Loun do obce Lipčeves. První zmínka o Lipčevsi pochází z roku 1251, kdy ji držel jistý protivec, užívající zdejší predikace. V roce 1295 je uváděn Smil z Lipčevsi jako man hradu Rýzumburka. Později se ves dostala do majetků Žerotínů. Dá se předpokládat, že první tvrz stávala přímo u kostela a teprve později bylo přeneseno tvrziště na místo, kde stojí současná zhřícenina zámku. Kdo byl zakladatelem zdejší tvrze, není zcela jisté, ale roku 1396 ji držel Pešík z Minic, od jehož synů ji koupil husita Václav Carda z Petrovic. Po Cardově smrti přešla tvrz dědicky na jeho dceru Ovku, od níž ji získal i její syn Václav z Wartemberka. Když Václav skonal roku 1483, tvrz se dostala formou od úmrtě do královského majetku. Po roce 1500 získali tvrz páni z Vřesovic a v roce 1543 ji zakoupil Jaroslav Beřkovský ze Šebířova. Pak rychle přes Buška Kaplíře ze Sulevic a Jana z Vřesovic se přeneseme do roku 1596, kdy byla tvrz koupena Kateřinou z Doupova. Ta ji nechala následně přestavět na renesanční zámek. Rozhlédneme-li se po okolí, můžeme vidět známé kopce Českého středohoří. Mimo jiné Milou a Ranou. Hned v první polovině 17. století se zde vystřídalo několik držitelů z vřesovického rodu. Roku 1642 získali zámek Lobkovicové. Ti jej připojili k panství na Bílině a drželi až do pozemkové reformy v roce 1924. Pozvolna tak zámek chátral, až dochátral do současného stavu. Nechme nyní ruinu ruinou a obraťme svůj pohled do vsi, kde nás čeká jedna mnohosetletá památka. Na náměstí nalezneme kostel Stětí svatého Jana Křtitele, jedna z předních památek románského stavitelství u nás. Na tomto okénku jasně vidíme románskou výzdobu. Věž a kostel jsou vystavěny z opuky a jen černé kameny ve stěnách a kříž v horní partii věže jsou čedičové. Výstavbu kostela můžeme bezpečně datovat do období mezi lety 1220 až 1230, tedy do doby starší, než ze které pochází první zmínka o vsi. Apropo, věděli jste, že opuka je vlastně prastará usazenina jílu a mořských hub?
Na některých záběrech je velmi dobře patrné, že kostel byl nejméně jednou silně poškozen požárem. A kdože to byl svatý Jan Křtitel? Byl to kazatel, který v řece Jordán pokřtil Ježíše a později byl setnut na žádost Salome. Sluneční hodiny se na Lipčeveském kostele nacházejí nad bočním vchodem, který je poměrně mladou přístavbou a který, stejně jako v mnoha dalších případech, byl uzavřen a tak jsem se do nitra stavby jako obvykle nedostal. Uvnitř kostela je prý zajímavá výzdoba, včetně starých náhrobníků. Některé náhrobníky ostatně můžeme vidět i u vnější zdi svatostánku. Při pohledu na závěr lodi kostela jen okrajově dodejme, že archeologové mimo jiné hrobové nálezy objevili i pohřeb s prvky protivampirického zásahu, nikoliv však v místech kostela. Část kostela procházela v době mé návštěvy opravou, ale na nejstarších částech jsou i tak dobře patrné románské vlysy. Pokud jsem před chvílí zmínil archeologické nálezy, dodejme, že archeologové také prokázali osídlení Lipčeveského katastru již v období mezi 4. a 3. stoletím před Kristem, a tedy v období, kdy v České kotlině sídlili Keltové. Pohledem na románskou věž a v jejím zdivu na černý čedičový kříž a také pohledem na pomník padlým, připomínajícím mimo jiné i fakt, že Lipčeves byla jako Sudety připojena za protektorátu k Německu, se dnes s Lipčevsí rozloučíme.